Takže zdraví vás Otabursa z Pokémon Guru. Dnes si zde rozbalíme jednu z nových tynek, konkrétně s Deoxysem X. Tyto tynky jsou specifické tím, že vlastně kromě 3 boostrů obsahují i vybraného promo Pokémona. Můžete si vybrat ze 3 variant. Jednu právě zde vidíte s Deoxysem X a dále s Tundurusem X a s Lugií X. Podle mě ty proma byly vybrány docela dobře, protože zvláště třeba ten Deoxys, ale i Tundurus a Lugia dosahovaly velké hodnoty. A nyní vlastně jsou, nebo budou mezi hráči mnohem více dostupní, protože například ty Deoxysy jste potřebovali do balíčku 4 a jako jejich cena přesahovala klidně 1000 korun, takže pokud jste měli vždycky zájem hrát plazmu, tak s těmihle týmky už to nebude žádný problém. Pojďme se teda podívat dovnitř, co přesně v balení najdete. Takže teda hlavní atrakcí je promokarta Deoxyse. Dále kód, který vám Deoxyse zpřístupní na Pokémon Online, což taky je rozhodně dobrý, protože vlastně na Pokémon Online můžete testovat své balíčky, které pak posléze budete hrát na turnaji. Pokud zrovna nemáte s tím testovat, tak jakoby Pokémon Online pro vás řeší hodně věcí. A dále 4 boostry, tak zde zrovna se vyskytly dva z Plasma Blast, což je vlastně nejnovější sada. Tak to je rozhodně dobré, protože jako, když jsme byli zvyklí, tak vždycky tam byla z té nejnovější sady jenom vlastně jeden kus toho boostru, té nejnovější sady. Dále Plasma Freeze, což je květnová sada, tak je rozhodně zajímavá, protože zde vlastně vyšlo nejvíce, nebo vyšly zde ty nejlepší Plasma Pokémoni. A jeden z Plasma Stormů, což vlastně byla edice z února, která vlastně odhalila Plasma Pokémony. Tak pojďme si ty boostery rozbalit, tak začneme třeba tím nejstarším, tím Plasma Stormem. Tak já dám Rara na spod, protože ty jsou vždycky vlastně takhle po 4. a 5. kartu. Tak, máme zde nějaké komony, zajímají mě trenéři, ten bohužel moc nevyšel. A v každém vlastně boosteru ještě navíc je kód pro booster z Plasma Stormu, nebo z jiné vybrané sady na Pokémon Online, takže vlastně získáte vyjma 4 opravdových boosterů také další 4 virtuální, které vám pomůžou s rozvojem balíčku. No a podíváme se teda na reverzní holo, Solroka a Rare Mamoswine. Tak jdeme na booster z Plasma Freezeu. Tam si myslím, že se objevily docela dobré kousky, jako třeba Absol nebo Kyurem, když vezmu ty neexové Pokémony. A když vezmu exové, tak samozřejmě dva hlavní Pokémoni z nových tynek, Deoxys Tundurus. Takže uvidíme, Rare dáme zase vedle. Takže zase tu máme 5 vybraných komonek, 3 trenéry, bohužel se mi nepodařilo chytnout nějakou zajímavou kartu tady v té kategorii a zase online kód. Tak, reverzní holo máme, Live, tak to je hodně pěkné, to je Ace-Pack, který vám vlastně, když ho připojíte k jednomu svému Pokémonovi, tak když ho soupeř zabije, tak si nebere odměnu. Což je jakoby rozhodně zajímavý a už jsem ho viděl v několika balíčcích, třeba z Darkrai. A Rare Hariyama. Bohužel žádný druhý Deoxys se nekoná, ale to mě mrzet nemusí, protože ten Stinky mi ho nahradí. Tak jdeme na booster z nové sady Plasma Blast. Tak zase zde kód, vydáme Rara a zase máme vlastně 5 komonek, trenéra Reversal Trigger, což je vlastně jeden z nových toolů, který, když připojíte k Pokémony Plasma a soupeř vám ho zabije, tak si můžete najít v balíčku jakoukoliv kartu, že je rozhodně zajímavá karta do Plasma balíčků. A reverse holo je Golurk, což je myslím, že dokonce Rare holo, takže se
jako reverse holo určitě zamlouvá. A Rero je Azalov. Kdyby tohle byla sada Legends Awaken, tak skáču radostí, jelikož si Azelfové byly v jednu chvíli hrozně drazí. Jestli pamatujete, byli Azelfové, kteří se dívali na vaše odměny a tahali z nich Pokémony. A ještě zde máme jeden booster Plasma Blast. Tak, máme zde zase 5 vybraných komonek a 3. Ten Silver Bangle je docela zajímavá karta, protože je to další z toolů, kterých vyšlo vlastně v Plasma Blast celkem 3 a přidává 30 zranění neexovým Pokémonům vlastně když útočí do Pokémona X, takže jelikož v každém balíčku nyní vlastně nacházíme Pokémony X, tak je to rozhodně zajímavá a docela i klíčová karta do balíčku s neexovými Pokémony, třeba Garchompy. Reverzní holo je zde Fraxura, pod výven Haxoruse a Rero je zde Blastoise, tak to mě docela potěšilo, protože Blastoise se hraje v jednom z nejhranějších balíčků Keldeo, kde vlastně plní roli nabíječe vodních energií, takže myslím si, že Blastoise je jedna z nejlepších karet, co můžete v těchto boosterech rozbalit. Tak tímto se s vámi loučím. Kdybych měl říct něco závěrem, tak si myslím, že ty tinky jsou rozhodně se vyplatí koupit, jelikož vlastně už jenom ten Pokémon X má takovou cenu, že vlastně v podstatě ty boostery vás rozhodně nestojí tolik, než kdybyste si koupili v obchodě. Takže pokud máte zájem, nebo pokud jste plánovali tyto Xy koupit, tak rozhodně se vyplatí je koupit v těchto tinkách. My navíc na Veselém drakovi teďka máme akci, že když koupíte všechny ty 3 tinka, tak dostanete zajímavou slavu. Takže rozhodně o tom popřemýšlejte, pokud plánujete stavit plazma balíčky, protože si myslím, že s těmito tinkami toho docílíte mnohem snáš, než si kupovat kusové karty za 1000 korun. Tak s tímto se s vámi loučím a těším se u dalšího videa.